Dobrý den, přátelé. Jsme ve druhé polovině týdne a máme tu 158. den roku, 6. června, v němž mají svátek Norbertové. Norbert je zajímavý mužský jménem, které zajímavého dělá i svého nositele. Jméno zní tvrdě, vždyť je také spojeno s drsnými severskými zeměmi. Silným a charizmatickým mužem bude i nositel jména Norbert. Jméno Norbert má ženskou variantu ve jménu Norberta. Jméno Norbert se užívá nejen v češtině, ale také ve slovenštině a mnoha dalších evropských jazycích. Původem a významem jména je Norbert staroněmeckým mužským křestním jménem, které pochází z německých slov Nord, tedy sever, a Berat jasný nebo světlý či zářivý. Vykládá se jako slavný seveřan, nebo světlo severu, či také polární záře. Norbertu je prý u nás 1278, což toto jméno řadí na 155. místo v popularitě. A tento den, kdy má svátek Norbert a také Norberty, slaví své jmeniny i Normani a s nimi i Persidy, Sidonové a Sidonie. A v OSN je dnešní den dnem ruštiny. A teď pojďme k našemu malému historickému okénku. 6. června roku 1415 došlo k Husovu prvnímu slyšení u Kostnického tribunálu. V roce 1513 6. června v bitvě u Novary zvítězili švýcarští žoldnéři ve službách Milánského vévody nad francouzskou armádou. 6. června 1523 byl zvolen švédským králem Gustav Vasa, čímž definitivně zanikla Kalmarská unie a vzniklo nezávislé Švédsko. 6. června roku 1528 již měsíc okupují a rabují Řím císařští žoldnéři, než konečně papež Klement VII souhlasí se zaplacením výkupného a v roce 1619, 6. června, české vojsko pod vedením Jindřicha Matyáše Turna se dostalo k Vídni. V roce 1620, 6. června, Ferdinand II. pověřil Maximiliána I. Bavorského s právou Čech. A v roce 1633, 6. června, těsně před předpokládanou bitvou u dlouhé Olešnice, Uzavřel Albrecht z Walštejna velící vojsku o síle 40 000 mužů příměří se saským velitelem Amimem. V roce 1792, 6. června, pozdější František I. byl korunován králem Uherským. A 6. června 1808 Napoleonův bratr Josef Bonaparte byl korunován za španělského krále. V roce 1813 Došlo k americké invazi do Kanady. Byla zastavena u Stone Creek v provincii Ontario. A 6. června 1853 se narodil Viktor Ponépo, majitel prvního stálého kina v Čechách. A totéž tedy narození potkalo v roce 1903 Arama Chachaturiana, arménského hudebního skladatele, klavíristu a dirigenta. 6. června 1917 Kongres Spojených států amerických schválil vyhlášení války Německu. A 6. června 1932 byl přijat americký zákon o příjmech, čímž vznikla pevní daň z pohoných hmot ve Spojených státech ve výši 1 centu za americký galon, tedy asi čtvrt dolaru za litr. 6. června 1942 skončila bitva u Midway, která začala 4. června, tedy před dvěma dny. A na 6. června 1944 připadá den D. Začala operace Overlord, začalo vylodění v Normandii. 6. června 1945 Sověti nacházejí tělo v berlínském podzemním bunkru, o kterém se věří, že je to Adolf Hitler a 6. června 1967 v důsledku izraelsko-arabské války Egypt zablokoval suezký průplav a přerušil styky z USA, když Izrael obsadil pásmo Gazy. Průplav byl znovu otevřen až 5. června 1975. A 6. června 1984 byla vyrobena hra Tetris. V roce 1992, 6. června, v československých parlamentních volbách zvítězili s velkým náskokem ODS a HZDS. A v roce 1999, 6. června, premiér Miloš Zeman ohlásil akci Mléko do škol. A nakonec jedna nepříjemná událost 6. června 2023 v průběhu rusko-ukrajinského konfliktu došlo v důsledku exploze k protržení hráze Kachovské přehrady na řece Dněpr. Vážně byla poškozena i Kachovská vodní elektrárna. Tím končí malé historické okénko a my můžeme přejít na rozdíl od minulých monitorů k pranostice, která je dnes jen jedna a říká o svatém Norbertu chladná jdou ke čmertu. A teď už zbývají jen teplotní rekordy. Nejchladněji bylo v roce 1962 3,2 stupně Celsia a nejtepleji v roce 1998, kdy teploměry ukázaly celých 34 stupňů Celsia. Průměr pro tento den je pak 17,7 stupně Celsia. Tím končí úvod a monitor vyplouvá do mediálních vod, a jako obvykle začneme v zahraničí. Der Spiegel napsal Putin v ukrajinském konfliktu dostane, co chce. Ruské jednotky se poučily ze svých chyb a přizpůsobily se boji s drony, jejich zbraně jsou sovětské výroby, jsou vyrobeny v jedné formě a jsou vzájemně kompatibilní. V rozhovoru pro časopis Der Spiegel to řekl Jirk Báberovsky, Profesor východoevropských dějin. Náhradní díly a munice jsou snadno dostupné a vojáci je umí používat. Kromě toho má Rusko stále k dispozici lidské zdroje, protože muži z provincií se dobrovolně hlásí do armády. Ukrajina tedy pravděpodobně nezvítězí, nemá dostatek mužů a její závislost na americké a evropské zbrojní výrobě roste. Západní zbraňové systém je třeba vyměnit, opravit a dodat munici. Pochybuji, že američané a Evropané budou chtít tyto služby dlouhodobě poskytovat, poznamenává historik. Podle jeho názoru Putin tuto válku neprohraje. Západní země brzy začnou řešit, jak dlouho chtějí zůstat zapleteny v tomto konfliktu. V určitém okamžiku nastane okamžik únavy z války. Obávám se, že toho Putin využije nakonec dostane, co chce, řekl expert. V takovém případě by se část Ukrajiny stala nárazníkovým státem, oddělujícím NATO od Ruska. Putin však bude požadovat záruky, že Ukrajina nebude přijata do vojenské aliance. Baberovsky se rovněž domnívá, že expanze Ruska na západ nepřipadá v úvahu. Putin může snít o obnovení Sovětského svazu, ale tento sen se mu nesplní. Rusko se bude snažit rozšířit svůj vliv v postsovětských republikách, na Kavkaze a ve střední Asii. Napjatá situace v Gruzii to již naznačuje. Bude zajímavé sledovat, jak se západní země, NATO a EU přizpůsobí této nové výzvě a zda se dokáží poučit ze zkušeností ze současné války, dodal. Teď je tu E-republika a Václav Umlauf. Samoubístvo na Ukrajině a sebevražda dolarem. Mám nepředstíraně rád západní prestituty, protože jsou průzrační jako Hitlerova propaganda v době, kdy ruská armáda zahájila berlínskou operaci. Problém už není dobytí Berlína alias Kieva ruskými vojsky, ale operace Und Kabel. Která měla podle plánu západu zahájit třetí světovou válku. Když Rudá armáda dobývala Berlín, velmi milí a velmi zrádní spojenci se už domluvili s nacisty a připravovali na boj záložní nacistické divize, které se na západní frontě vzdali spojencům. Divize Wehrmachtu a jednotky SS byly takzvaně v zajetí, ale ve skutečnosti hlavně britští instruktoři připravovali na válku proti Sovětskému svazu. Tyto jednotky měly pod vedením západu vpadnout Rusům v Německu dozad, jakmile budou oslabeni po dobití Berlína. Historie se po druhé opakuje jako fraška, protože za prvé Stalin o tomto plánu věděl od tajných služeb a připravoval se. Za druhé, USA s ním nesouhlasili, protože nebyli schopni porazit Japonsko bez rudé armády, která vybojovala vítězné pozemní ofenzivy v Manžusku, kde rozdrtila hlavní armády Japonska. Stačí se podívat na tehdejší plány japonského generálního štábu, kdo pro ně byl nepřítelem číslo jedna. Podle japonského genštábu USA nebyly schopny provést invazi na japonské ostrovy na rozdíl od rudé armády. Jak zadělat na nemyslitelné 2.0? Pánové, máme situaci. Celkem jedno celé století pácháme kapitalismus a to jsme měli za zadkem celé imperiální panství dané světovými koloniemi. A Bůh, dvě země, Rusko a Čína, udělali ve 20. století komunistickou revoluci a během dvou generací skočili od feudalismu do postavení supervelmoci. A to my, soudruzi kapitalisté, jsme se s tím komunistickým Sovětským svazem museli spojit, jinak by nám zakroutil krkem náš bývalý soudruh Hitler odchovaný západem, na německém kapitalismu, na západních imperiálních cílech, na západních rasistických a eugenických teorií, nemlich s tou komunistickou čínou. Takže jsme jim po rozpadu komunismu nalili do hlavy neoliberalismus a začali na nás konečně dělat ruské suroviny, čínská láce. A když si tyto bývalé komunistické země postavili hlavu, mydlíme je sankcemi a proxy válkami. Ukrajina plus pobaltské Česko, Tajvan plus Filipíny. A nyní opět potřebujeme, aby vítězným Rusům na Ukrajině někdo vpadl dozad. Unthinkable 2.0 i s pochopitelnou možností světové války 3 v roce 2024 a tak dále, s níž je třeba opět počítat. V této nové situaci má Západ bohužel hodně nevýhodné karty na rozdíl od plánované třetí světové války na rok 1944 proti tehdy vítěznému sovětskému svazu, které porazil nacismus. Projdeme si hlavní deficity současného stejně pro bezradného západu v bodech. Ve strategické triádě jaderných zbraní a hypersonických zbraní je západ asi deset let za vývojem v Rusku. Nenažranost jednoho promile ekonomicky a sociálně rozvrátila EU dřív, než začalo nástup na Moskvu. Ta měla být podle plánu napůl zničena skrze vítězné neonacisty na Ukrajině a ne se stát čtvrtou hlavní ekonomikou země, což bohužel nastalo v roce 2023. Stejná iracionální pleonexie, česky nenažanost, ale zní to lépe, že ano, rozvrátila ekonomiku USA dnes zničenou neoliberalismem jako zatím posledním stádiem imperiálního kapitalismu. Iracionální arogance USA způsobila, že začaly vydírat Čínu skrze Tajván, stejně jako to provedli s Ukrajinou v případě Ruska. Jenže Tajván je součástí Číny i podle usnesení USA a není třeba žádná útočná válka k jeho získání, jako v případě ruské invaze na Ukrajinu. Tam selhala diplomacie a nastoupila její nová forma, daná válkou. Rusové získali proti západu nečekané spojence skrze země Afriky a BRICS, které západ svou imperiální nenažaností ničil stejně zdatně jako Ukrajinu. Světový obchod se začíná rozdělovat na majitele výroby a surovin a na majitele planých řečí a digitálně zpravovaného dolarového dluhu. Pak ale platí, že ekonomická dominance Číny krytá ruskými surovinami a azijsko-africkým trhem v rámci stále se rozšiřujícího spojení zemí BRICS přivede imperiální západ do kytek. Otázka zní, zda sociopatické elity západu budou pokračovat v politice, která je podle výše uvedených bodů odsouzena k zániku. Ti pánové asi fakt nejsou žádní Einsteinové. Ten řekl, že jeden blb dělá věci pořád stejně a očekává jiný výsledek. Válku s komunistickým Ruskem danou od roku 1917 lze označit za velmocenskou chybu. Ale když tu též politiku dělá s Čínou v situaci, kdy na to opravdu nemáte, to už je paranoja. Jak vidíte, Teď se všude po světě schání samoubíjci typu Ukrajiny, která by Rusům v rámci operace nemyslitelné 2.0 vletěla dozad. Česká pětikolka, to jsou samoubíjci jako dělaní, ti nás poženou ke Stalingradu 1.2. A k tomu přidáme režimy v povalských zemích, imperiálně založené Rumunsko, Polsko a Moldávii. Otázka zní, na jakou zázračnou zbraň se chce Západ spolehnout. Klasické militarizované zázraky západu jsou teď vystavené v Moskvě na přehlídce dobitých trofejí. Zázračná zbraň zvaná dolar. Vezměme si situaci obchodu USA a Čína, jehož celkový obrat v dolarech je pětkrát větší než obrat Rusko Čína vedený v rublech a juanech. Pak je jasné, že USA má páku na vydírání, protože na vlastních lidech doma jim vůbec nezáleží. To si nyní uvědomuje střední třída v USA, která se postupně vrací do doby kamenné, stejně jako v EU. Takže dolar je ona zázračná zbraň, která má po prohraných proxy válkách a ekonomicko-politickém debaklu přivést neposlušné země do rodného imperiálního ovčince. Jak si na tom stojí poslední zázračná zbraň západu? Z našich starších článků o ekonomice západu víte, že na to jdeme přes grafy tak jedem jak s tureckým medem. Máte US dluhopisy s desetiletou splatností, tak jak na nich vyděláte při současné inflaci v USA? V grafu je to zřejmé. Aha, tak nevyděláme. A u US dolarů s 30 letou splatností je to dost podobné, ale třeba je to tím, že dolar není, co býval, výz historický pokles kupní síly. A další dva grafy. OK, nemusí být hned zle, akcie na burze nám utěšeně rostou. Ale ty akcie rostou proto, že soukromý FED tiskne ten dolarový šrot, za který není už na světě žádná protihodnota. Kromě námi kontrolovaných čimprlíků ty papírky už nikdo nechce kupovat za reálné hodnoty. Další graf ukazuje podíl Číny na US dluhopisech. Aha, tak místo toho, aby se podělali strachy, Číňani se začali chovat jako rusové a spustili svůj ekvivalent dolarové dluhové atomovky. Pak je jasné, že podíl dolaru jako rezervní světové měny trvale klesá. O tom hovoří další graf. Tak to je špatné, už musíme konečně rozvět větší válku, abychom zapomněli na naše trable s dolarem. A zblblí EU ovčani, si naši svatou dolarovou věc vezmou za svou a půjdou si pro vítězství na východní frontě jako za Hitlera. Nebo podle té krásné ikony na jednom ukrajinském paneláku. Nyní si na chvilku odskočme do Spojených států. Gatewaypandit.com totiž napsal: Falšování voleb. V Arizoně odhalili volební registraci. Půl milionu až 1,3 milionu mrtvých či lidí, kteří ve státě nežijí. Již nyní měsíce před prezidentskými volbami v USA se daří odhalovat snahy o manipulace. Jde o velmi důležité volby a bylo třeba počítat s tím, že se i tentokrát vymyslí způsob, jak zařídit, aby vláda Deep States s Obamou v pozadí pokračovala. Na druhou stranu se po zkušenostech z roku 2020 snaží republikáni lépe hlídat celý volební proces, takže falšování nebude tak jednoduché. To je to, co musí řešit republikánské skupiny po celé zemi. Republikánská strana v Arizoně zbytku Ameriky ukázala, co je třeba udělat, aby se v dnešní Americe vrátila integrita voleb. Republikánská strana v Arizoně podala žalobu na skorumpovaného ministra zahraničí Adriana Fontese poté, co objevila 500 000 až 1,3 milionu nelegálních voličů na státních voličských seznamech. Republikánská strana v Arizoně podala žalobu na ministra zahraničí za porušení zákona o národní registraci voličů poté, co objevila uvedený počet ilegálních voličů na seznamech voličů, včetně mrtvých lidí a nerezidentů? Žaloba upozorňuje na nehoráznou míru registrace voličů, přičemž některé okresy překračují 100 oprávněných voličů. Žaloba odhalila, že Arizona má na seznamech. 500 tisíc až 1 milion 270 tisíc voličů, včetně zesnulých jednotlivců a těch, kteří se odstěhovali. Naše zjištění odhalují ohromující počet okresů s více registrovanými voliči než oprávněnými občany, což je jasná známka toho, že systém je v nepořádku. Voláme Adriana Fontese k odpovědnosti, aby zajistili spravedlivé a důvěryhodné volby v Arizoně. Přesně takto podvádějí demokraté přebujelé seznamy voličů v kombinaci s korespondenčními hlasy. Republikáni se s tím musí vypořádat do 5. listopadu. Žalobci žádají federální soud, aby rozhodl, že minister Fontes porušuje paragraf 8 NVRA a požadují, aby ministr plně dodržoval všechny stávající postupy, které Arizona zavedla, aby zajistil, že nespůsobilí voliči budou identifikováni a vyškrtnuti ze seznamu. Tolik ve zkratce situace pouze v jednom ze států z 50. To, že podobné manipulace nebudou jen v Arizoně, je celkem jasné. Nyní bude nutné zkontrolovat integritu voleb i jinde. A to samozřejmě nebude všechno, mimo registrace voličů může být problém i se sčítacími stroji, jejíž manipulovatelnost nejen v USA byla opakovaně potvrzena. Po tomhle člověku nezbývá, než si položit otázku. Jak pak budou prováděny podvody v případě našich voleb? Tak si tak na netučtu, a náhle narazím na jméno Marcel Kolaja. Pro Krista pána, s čím zase tohle pirátské individuum přišlo. Tak tady to je, v tomto případě z včerejších prvních zpráv. Piráti chtějí, aby se příští Evropský parlament na začátku svého mandátu jasně zavázal k podpoře Ukrajiny, která bude trvat, jak dlouho to bude potřeba. Garantovat by měl odběr munice aspoň na pět let. Zástupci pirátů včera na tiskové konference v Praze oznámili, že podporují navýšení rozpočtu unijního nástroje pro Ukrajinu či vypsání další podpory na výrobu munice v evropských zbrojovkách. Cestu k financování pomoci plánují piráti hledat v kapitole společné zemědělské politiky, která by se podle nich mohla snížit zhruba o desetinu. Piráti podporují navýšení rozpočtu nástroje pro Ukrajinu, v jehož rámci plánuje EU zemi napadené Ruskem poskytnout až 50 miliard eur, což je 1,2 bilionu korun. Tak informoval server i dnes. Chceme se zasadit o jeho prodloužení za rok 2027 do dalšího rozpočtového rámce, prohlásila pirátská europoslankyně Markéta Gregorová. Podpořit chce také vypsání dalšího kola aktu na podporu výroby munice. V prvním kole EU vyhradila na podporu výroby munice v evropských zbrojovkách 500 milionů eur, což je asi 12,3 miliardy korun. Europoslanec a líder pirátské kandidátky Marcel Kolaja zmínil, že Evropský parlament by se měl hned na začátku mandátu jasně zavázat k podpoře Ukrajiny a garantovat odběr munice a dalšího materiálu na dalších pět let. Tím bychom získali předvídatelnost pro evropské výrobce a umožnili bychom jim odpovídajícím způsobem rozjet produkci, prohlásil Kolaja. Uvažuje ten chlapec správně? Vzít ty peníze ze zemědělského fondu? navíc snížit potřebu potravin. Když zruší spalovací motory, tak nebudou traktory a tudíž se rozorání země může provést bombardováním, čímž se sníží i počet obyvatel a tudíž se sníží i potřeba potravin. Sledujme ty piráty dál. Až si dají další lajinu, zase přijdou s něčím výživným a Gregorová nám přitom zabrnká na ukulele. No, a zase máte potvrzení toho, proč piráty poslat kam si, ale hlavně je nevolit. Včera v podvečer jsem zaznamenal na portálu Centrum.cz článek, který vydala ČTK a který byl doplněn 14-minutovým videem prvním veřejném vystoupení slovenského premiéra po atentátu, který na něj spáchal progresivistický příznivec v Handlové. V tom článku se píše, Slovenský premiér Robert Fico v prvním veřejném vyjádření od atentátu na něj z poloviny května řekl, že vůči útočníkovi necítí nenávist. Střelce ale zároveň označil za aktivistu slovenské opozice a uvedl, že nemá důvod věřit, že se jednalo o útok osamělého pomatence. Řekl, že do práce by se mohl vrátit na přelomu června a července. A četká potažmo Centrum CZ pokračuje. Značnou část svého vystoupení v nahrávce v délce 14 minut zveřejněné na sociální síti Fico věnoval kritice opozičních stran. Kromě toho kritizoval poměry v EU, dále slovenské nevládní organizace, herce a média. Proslov zveřejnil jen několik hodin před koncem slovenské kampaně před volbami do Evropského parlamentu, které budou v zemi v sobotu. Ve svém vystoupení Robert Fico mimo jiné řekl, Odpouští mu, ať si to, co učinil a proč tak učinil, vypořádá on sám ve své hlavě. Nakonec je evidentní, že byl jen poslem zla a politické nenávisti, kterou politicky neúspěšná a frustrovaná opozice rozvinula na Slovensku do nezvládnutelných rozměrů. Řekl Fico o atentátníkovi, kterým je podle slovenských médií 71-letý spisovatel a aktivista Juraj Cintula. Střelec je stíhán vazebně a za pokus o úkladnou vraždu mu hrozí vězení na 25 let nebo na doživotí. Podle Fica je třeba očekávat, že protivládní média, politické mimovládní organizace financované zahraničím a opozice začnou pokus o jeho vraždu bagatelizovat. Opozice zneužívá toho, jak velké demokracie prosazují jediný povinný názor v zásadních zahraničně politických otázkách a odmítají suverénní postoje malých zemí, řekl. A ta naše milá četka dále napsala, že Fico, který už před atentátem nešetřil vůči opozici jiným politickým soupeřům či médiím hrubým slovníkem, i tentokrát je pokračoval v jejich kritice. Tvrdil, že nenávist a agresivitu opozice kryla a tolerovala část médií a nevládních organizací. Ovšem za zaznamenání stojí i vyjádření opozice, které četka otiskla. Šéf nejsilnějšího opozičního hnutí progresivní Slovensko, Michal Šimečka, v reakci řekl, že první vystoupení Fica je zklamáním a že na jeho politice se nic nezměnilo. Já tedy nevím, ale drzo z toho progresivně globalisticko-bruselského mončičáka dosahuje dle mého názoru nebeských výšin kdybych byl já na jeho místě, což by se samozřejmě stát nemohlo, tak bych lezl po čtyřech a prosil za odpuštění, ale ten zmetek se proti Robertu Ficovi ještě vymezuje. Vřele každému doporučuji si video s těmi 14 minutami Roberta Fica pustit. I tomu napoví, kde kdo stojí a de facto, koho má u nás volit. Já mohu za sebe jen popsat Robertu Ficovi brzké uzdravení a to, aby ve své politice mohl dál pokračovat. Jsme v polovině dnešního monitoru a tak pojďme domů. Je tu institut Václava Klauze a Jiří Vajgl. Velmi pochybné daňové návrhy. Nezisková organizace Pak Rešerš, mediálně zručného levicového sociologa, člena Nervu, Daniela Prokopa zveřejnila minulý týden studii, v níž kritizuje dosavadní nastavení daně z nemovitých věcí, jejíž pro řadu občanů nečekané a mnohdy horentní zvýšení zaskočilo v předvolebním časem už tak vládní politikou rozčarovanou veřejnost. Média jsou studií fascinována, na všech velkých informačních serverech i v tisku se o ní objevily články, a autoři byli žurnalisty pasováni na experty, jinž by zřejmě měla vláda naslouchat. Výzkumníci z Pak založili svou kritiku dosávadního systému daně z nemovitostí na šokantním odhalení, že při současné zvýšení daně z nemovitostí zasáhlo především chudší domácnosti, které za ní zaplatí vyšší procento ze svých příjmů než domácnosti bohaté. To je v skutku objevné zjištění. Chudší domácnosti platí vyšší procento ze svých příjmů než domácnosti bohaté prakticky u všech běžných výdajů, nejen u daně z nemovitostí. Také DPH a spotřební daně, nájmy i pokuty pro ně představují větší zátěž než pro bohaté. Na tento triviální poznatek není třeba rozsáhlých analýz a početných štábů expertů z neziskovek. Tuto údajnou nespravedlnost hodlají v úvozovkách experti řešit návrhem počítat daň z nemovitostí nikoli dnešním poněkud komplikovaným systémem na základě výměry a řady koeficientů, ale stražní hodnoty nemovitosti. Ten prý je podle nich spravedlivější a mají ho v řadě vyspělých západních zemí předpokládá tažní ocenění všech nemovitostí a spolehlivě cenové mapy a rozpočet se bude plnit na úkor bohatých, zatímco chudáci si prý uleví. A je třeba jít dál v danění majetku a méně danit práci, volají novodobí v uvozovkách přátelé lidu. Když to říkají experti z neziskovky a mají to na západě, tak to přece musí být pravda, přesvědčují čtenáře média. Ve skutečnosti se za tímto návrhem skrývá další útok progresivistů na českou střední třídu a její postavení. Velká část našich občanů vlastní nemovitý majetek získaný dědictvím nebo pořízený z vlastních zdaněných příjmů. Lidé historicky nedávno také nabili nemovité majetky v procesu restitucí a privatizace, převažuje u nás vlastnické bydlení, tisíce lidí jsou vlastníky zemědělské půdy. Jsme národem chatařů a chalupářů. Díky majitelům nemovitostí naše města vesnice a krajina nepustnou a rozkvětají. A právě tito lidé jsou tenem v oku progresivistům. Jejich ideálem je pauper závislý na sociálních dávkách a dotacích na bydlení. Nevlastník, žijící ve státních a obecních bytech, námezní pracující, nestarající se o nic, vydíratelný a manipulovatelný. Vysoké zdanění práce kritizované v uvozovkách experty u nás evidentně vůbec nevadí dlouhodobě rekordně nízké nezaměstnanosti, takže důvod jeho nahrazování majetkovými daněmi je pouze z ciziny obsanou moudrostí, která s českou realitou nemá nic společného. Naopak daň z nemovitosti je veskrze nemravná, neboť sankcionuje samotné vlastnictví majetku pořízeného ze zdaněných příjmů občanů. Navíc u finančního majetku stát daní pouze výnosy, zatímco u nemovitých uvaluje daň za vlastnictví jako takové. Výpočet této daně z tržní hodnoty nemovitosti je zjevný útok na vlastnictví, který nemá se sociální spravedlností nic společného. U nás dativá většina vlastníků nemovitostí nejsou boháči žijící v luxusu. Jen pro připomenutí. Každá psí bouda v Praze má tržní hodnotu v řádu tisíců, nic od garážového stání výše se nepořídí pod milion korun. Ve velkých městech se tomu cenová úroveň blíží. Žijí v nich lidé s průměrnými a podprůměrnými platy, důchodci mladé rodiny splácející půjčky a hypotéky, žádní boháči. Chceme je srazit do bídy milionářskou daní z nemovitostí. Chceme je vysokými daněmi dohnat k prodeji a tak řešit nedostatek bytů na trhu, jak někdy bezostyšně navrhují někteří levicoví aktivisté. Nezvýšila jim vláda svou politikou náklady na bydlení dostatečně enormní eskalací cen elektřiny, plynu, tepla a vody. Chceme je daňovou zátěží vyhnat ze střední třídy mezi chudáky a pak jim vyplácet sociální dávky a doplatky na bydlení. Autorům těchto návrhů nejde o žádnou sociální spravedlnost. Je to další skrytý útok na střední třídu, na vlastnictví a vlastníky, jejíž hodnoty a způsob života jsou překážkou naplňování vznešených cílů pokrokových zachránců planety. Argument, že to tak mají někde na západě, rovněž nemůže obstát. Je nesmysl mechanicky bez posouzení našich konkrétních situací a možných dopadů aplikovat systémy, které historicky vznikly a existují v diametrálně odlišných podmínkách. Další v uvozovkách sovětské zkušenosti, tentokrát s opačným znaménkem, nepotřebujeme. Tady stojí za to dodat, koho budete volit. A teď tu mám Facebook vojenského analytika Jaroslava Števce. Univerzální agenti Čuk a Gek nikdy nespí. Dočetl jsem se na Echo24.cz, že prý na staroměstském náměstí v Praze došlo v sobotu k fyzické potyčce mezi ruskými turisty a českými a ukrajinskými dobrovolníky, kteří vybírali peníze na pomoc napadené Ukrajině a údajně se tím už zabývá policie. Vrtalo mi hlavou, kde by se při současné absolutní blokádě jakýchkoliv výletů z Ruské federace do České republiky hálastně deklarované, jak ministerstvem vnitra, tak za miny, v dnešní Praze vzali ruští turisté. Že by jim někdo vystavil na černo víza a ještě je propašoval přes pasovou kontrolu. Sice vím, že univerzální agenti Čuk a Gek nikdy nespí, ale přece jen. A pak mi to ale došlo. Když v Mannheimu může islámský fanatik pobodat několik lidí a zabít policistu, tak my to v Praze přebijeme vyšší kartou. Válku mezi Ruskem a Ukrajinou přeneseme na území České republiky. A navíc necháme jejími důsledky minimálně mediálně trpět i nevinné české občany, kteří se údajně provinili jen tím, že pomáhali našim ukrajinským spojencům sbírat po korunce peníze. Nejspíš na granáty v rámci muniční iniciativy Petra Pavla, která nám umírá na finanční úbytě. Je tudíž správné, že se tím zabývá policie. Rakušanovo ministerstvo vnitra ruku v ruce s chrabrou koudelkovou bys musí dát návodu co nejdříve jasnou odpověď, kde se ti rusové v Praze sakra vzali. Nechci vymýšlet nějaké konspirace, ale je tu ještě jedna možnost. Někdo prostě potřebuje přebít mediální dopad vražedného útoku radikálního muslima v Mannheimu. Obyčejnému občánkovi se přece nesmí dát možnost dumat nad takovými zhůvěřilostmi, jako že z Prahy do Mannheimu je to jen o kousek dál než do Ostravy a že něco jako ochrana hranic uvnitř slavného Schengenu vlastně vůbec neexistuje. A co kdyby ho náhodou napadlo, tedy občánka, že podobně uvažující souvěrci onoho vraždícího fanatika se prakticky stoprocentní jistotou dnes vyskytují i v České republice, aniž by o tom policie nebo bys měli povědomí. Nebo že přece Sakra nechce, aby nám cizinci vraždili na ulicích obyčejné lidi nebo policisty jen kvůli tomu, že mají jiný pohled na svět kolem nás. Jak říkám, nejsem konspirátor. Ale vzhledem k ubohé úrovni prakticky všech propagandistických operací, dosud vygenerovaných oběma výše uvedenými institucemi, bych řekl, že o nic jiného v této kauze ani nejde. Nemá to totiž žádnou logiku. A od této chvíle už jenom něco o volbách. Danuše versus Filip. To je komentář Jindřicha Kulhavého. Předvolební televizní debaty jsou většinou směsí nekorektní práce moderátorského týmu, napadání protistran a snahy poškodit konkurenci. Proto se na ně dívat je kontraproduktivní a často velmi záměrně záporně ovlivňující. Chcete-li dát někomu hlas, musí to sledovat déle a jeho linie táhnoucí se předvolebním děním musí být konzistentní. Proto většinu těchto debat moudří lidé nesledují a není se čemu vyjadřovat. Chybějící nestrannost médií jen dokresuje tento stav. Přesto jsme si po mnohých reakcích na sociálních sítích pustili záznam diskuze vedené paní Wolfovou na CNN Prima. Střet Nerudové s Turkem by při inteligentním vedení pořadu dopadnul jednoznačně pro lídra kandidátky do evropských voleb přísahy a motoristů Filipa Turka. Plán byl však jiný a liberální televize předem určila taktiku. Ke cti Nerudové lze přičíst vynikající přípravu ze strany jejich marketérů, snažících se eliminovat její časté bláboly, reakce na stranické průšvihy nových kolegů ze strany stan, mezi které se čerstvě zařadila, a připravujících ferškeré očernující podklady na protivníka. K tomu jim pomohla i Bobošíková, která znám neznámých důvodů útok na Turka začala a jen ona ví, na čí poput. To je asi tak všechno, za co lze Nerudovou pochválit, protože zbytek byl tragický. Nerudová dlouhodobě papouškuje názory jiných, staví se do pozice zkušené ekonomky, ke které má dále nešleno chod ke sprintu, absolutně není schopná něco rozebrat do hloubky a její tlachání dává zapravdu těm, kteří oni říkají, že je hloupá. Je to trochu špatné ocenění, ona je ve skutečnosti na tom ještě hůře. Mimo naučených frází o pár větách není schopna vstřebat více informací, zanalizovat je, ponořit se do větší hloubky jakékoliv problematiky, něco tak povrchního se jen málo kdy vidí a pravděpodobně nebýt zájmu sponzorů Danuše asi by neexistoval důvod vzestupu z ničeho zrozené hvězdy naší politiky. Nerudová je ukázkou toho, jak málo stačí k popularitě a nominaci do výšek, ve kterých se pohybovat znamená mít dostatečný příjem a vliv. Ignorace škraloupů jejich i spoustraníků to už byla zase práce Wolfové. Je za ní placena a při vynechání jistých morálních zábran lze vést diskuzi tak, jak byla vedena. Filip Turek je živel, který vletu do politiky ještě rychleji než Nerudová i za ním stojí určití vlivní lidé, ale tak to v politice prostě je. Turek je člověk relativně mladý, prošel podnikatelskou sférou a ano, jeho koníček ho předurčuje k nepřátelství ke Green Dealu, Green Resetu a vzhledem k určité zdravé míře mačovství i k odporu vůči genderové zvrhlosti. To není nerespektování z těch odlišností, ale jedná se o použití selského rozumu a uznávání přírodních zákonů. Bohužel ještě nemá dostatek politického nadhledu a ve zmíněné debatě se nechal stehnout k zbytečnému hašteření. Choval se jako normální člověk používající rozum. Nechal zasahovat do svého soukromí, což mohl odmítnout jednou větou a požadovat po nerudové vysvětlení kaus s ní spojovaných. Pravděpodobně poprvé tvrdě narazil na praktickou ukázku drsných politických čachrů, manipulací a mediálních tlaků. A je třeba říci, že existence koučů připravujících lidi na střed se zkušenými moderátory je v celku potřebná a neprojít kurzem chování v takovéto debatě je jisté riziko. Nerudové je koncentrovaná hloupost její kandidatura kamkoliv výsměchem stejně jako pedagogická práce na jakékoliv vysoké škole. Turek doplácí na jistou naivitu a krátkou dobu v politice, nicméně samozřejmě má svou historii a prochází vývojem stejně jako každý jiný. Jeho názory však pozitivně rezonují mezi lidmi vnímajícími idioci dnešní doby. Debata na CNN Prima může pár lidí ovlivnit, ale ve skutečnosti inteligentní člověk chápe záměrně vyvolanou dramatičnost, za kterou jsou moderátoři placeni. A jeli jejich nestrannost pouze hranou snahou, nečekejme vytvořené reálně stejné prostředí pro obě strany. Zkuste uvažovat po svém a ne tak, jak se po nás chce. Nikoho neprosazujeme, nebudeme napovídat tím, že budeme říkat, koho preferujeme. Jen přiznáme, že to není pěti koalice. Je to jen na vás. V podobném duchu budeme pokračovat se Štěpánem Chábem. Koupil jsem synkovi poštovní známku s Hitlerem. Bude z něj nácek? Ani mně se nevyhnula politická diskuze na CNN Prima News mezi Filipem Turkem a Danuší Nerudovou, které po celou debatu sednatě krila záda moderátorka Pavlína Wolfová. Diskuze to byla na nejvíš poučná. Pojďme do podrobností. Ukázka nevyváženosti diskuze. Danuše Nerudová společně s Pavlínou Wolfovou Filipa Turka několik minut točili na tématu artefaktu s věritým symbolem hákového kříže, který má Turek doma. Fotka se objevila v hospodářských novinách. Snaha Nerudové a moderátorky udělat z Turka při nejmenším dozorce z koncentračního tábora by v normální debatě neproběhla, alespoň ne po oznámení Turka, že sbírá různé artefakty z historie. Ovšem duo žen se snažil dál. CNN Prima News dokonce do diskuze v živém přenosu divákům zmíněnou fotku se svastikou ukázala. Fotka pěkně připravená v reži. Bylo to s Danuší Nerudovou dohodnuté? Něco na způsob v závěru diskuze? Milá kandidátuše, otevřeš téma hákového kříže, budeme ho v tom vařit, dáme fotky, pak bude konec, takže ten nácek nebude mít čas reagovat. Takhle nějak to bylo připravené. Můj synáček se jal asi před rokem sbírat staré i nové poštovní známky. Občas mu jich pár koupím, aby měl příjemný pocit, že se mu sbírka rozrůstá. K Ježíšku jsem mu jich několik zabalil do dárečku, byla mezi nima i jedna s Adolfem Hitlerem. Po očerňovací manipulaci Nerudové, Wolfové a redakce CNN Prima News se začínám trochu obávat toho, aby známka s Adolfem Hitlerem nebyla braná jako vyjádření obdivu k Třetí říši. Synáček je ještě malý a prostě se mu filatelie líbí, ale podle nastolené atmosféry, ubohé snahy očernit zvěratele Turka z inklinace k nacionálnímu socialismu, už si nejsem tolik jistý, jestli je legální něco takového vlastně. Tuze poučná byla pozice Pavlíny Wolfové. Poté, co několik minut společně s Nerudovou točili Turka na jeho, podle nich, lásce k nacizmu, chtěl Turek útok vrátit a nastolit téma Danuše Nerudová a Mendelova univerzita. Lampa v podobě koně koupená na účet daňových poplatníků, malá domů pro manžela Nerudové z rozpočtu univerzity, publikace v plagiátorských časopisech, prodeje titulů na Mendelově univerzitě. Moderátorka Wolfová ovšem ani jedno téma Turkovi nedovolila otevřít a pojáchat se v bolískách Rakušanovi volební klisny, na kterou vsadil renomé celého stanu. Přičemž mě by od režie CNN Prima News moc potěšilo, kdyby si připravila i fotografii nad oblačně vkusné lampy ve tvaru koně, jež hyzdila kancelář Nerudové na Mendelově univerzitě a která daňového poplatníka přišla podle veřejných dokumentů univerzity na příjemných 180 tisíc korun. Nic. S Turkem asi žádná předběžná dohoda nebyla. Ale vlastně tím naskakuju na úroveň debaty, která se na CNN Prima News k neštěstí nás všech odehrála. Ne, stejně jako se mi nelíbila momentka ze zběratelské vášně Filipa Turka a točení na jeho skutečných i z prstu vycucaných říších minulosti, nelíbila by se mi ani fotka s kýčovitou lampičkou. V diskuzi jsme se totiž vlastně nedozvěděli nic o tom, jakou budoucnost nám kandidáti připravují, pokud se dostanou do funkce. Byli jsme režíři i moderátorkou seznámeni s tím, že Turek je nacista, narcista, hulvát a buran. Šmátrali jsme se v útrobách jeho sociálních sítí a v tom, co na ně před deseti či patnácti lety napsal nevhodného. O Danuši jsme se dozvěděli to, že jsme se zase nic nedozvěděli. Já nevím, byla to ještě politická diskuze? Kultivovaného na ní nebylo nic, ovšem témata nebyla otevřená prakticky vůbec role moderátorky se mohl klidně chopit Vít Rakušan, nahrával by Danuši nejspíš stejně. I když si myslím, že ten humbuk okolo střetu Nerudové a Turké umělí, aby se odpoutala pozornost od důležitých věcí a jen se debatilo o blbostech, stejně mi to nedá a já se přidám. Mám tu dnešní poslední příspěvek, který se týká oné hvězdné debaty. Dětem bych řekl: Už se jen jednou vyspinkáte a pak? Dospělým ovšem musím říci, již zítra a pozítří jsou eurovolby. Probuďte se. Já tedy volně navážu na to, co jste už slyšeli. No a protože se volby přiblížily, nemohl jsem ostatně jako většina lidí minout střed Nerudové s Turkem. Když to na mě vyskočilo si po páté, tak jsem si to americké CNN Prima News pustil, takže jsem jej viděl ze záznamu, ačkoliv jsem tušil, co se bude dít, bylo výživnější než kdy předtím. Musím konstatovat, že kandidátuši připravili výrazně lépe než prezidentuši. Podpásovky všeho druhu, včetně komolení názvu strany Traktoristi Motoristi. I kvůli tomu komolení jména strany, ji neváhám nazývat kandidátuší. A je mi tím pádem dovoleno používat i různá další pojmenování této údajné dámy, která jsou výrazně pravdivější než ono traktoristi-motoristi, už jen proto, že poměrně přesně vystihují její charisma a obsah kalvy. Čekal jsem, kdy Turek vytáhne na světlo boží její ochotu kandidovat kamkoliv aby si užila ty své vteřiny slávy, kdy vytáhne její zjevnou nekompetentnost a malou míru odbornosti, o které si už neštěbetají jen vrapci na střeše, ale prosakuje, co prosakuje, teče proudem i z okruhu akademického prostředí na univerzitě, a k tomu, že přidá prodej titulů, placení manžela z univerzitních prostředků a tak dále a tak dále. Čekal jsem něco dozimetrického, když už se hlavní stánkařský dozimetr vyjádřil, že paní Nerudová je zkušená. A ono nic. Neudělal to, nevím proč. Ovšem myslí si, že svým v podstatě gentlemanským vystupováním vůči ženě, vůči dámě pozbírá nějaké body, pak si nemyslím, že příliš uspěje, protože si diváci nepochybně uvědomili, že proti němu neseděla dáma, ale marketingový produkt prezidentuše blbuše, transformovaný do kandidátuše čehokoliv, z čeho může být prospěch. Tedy momentálně do Eurosajuzového parlamentu. Pro mě ovšem ta debata, no debata, byla zajímavá. Hned vysvětlím proč. Svým despektem k té kandidátuši se nijak netajím, ale že bych kvůli tomu volil motoristy spolu s přísahou, to tedy ne. Už jen proto, že ten, kdo se spojí se šlachtou, se v mých očích nejeví jako příliš důvěryhodný. Avšak navzdory tomu se stejně musím toho Turka zastat, byť, jak jsem předeslal, šlachtovo partě nevěřím ani nos mezi očima. Po pár minutách té exhibice Wolfové bylo jasné, že Turek byl již předem odsouzen a byl asi jediným ve studiu, respektive celé té příjmy, kdo to zatím nevěděl. On totiž, Myslíce si najiva jeden, že přišel na demokratický diskuzní souboj věcných argumentů, který díky pronikavé inteligenci protistrany nemůže prohrát, se neskutečně mýlil. Americká televize CNN Prima a americká Nerudova přišli na předem dohodnutý inkviziční emociální soud, kde jediným verdiktem je pouze upálení obviněného, čímž byl v tomto případě Turek. Takhle nějak pracoval i Boblik z Edelštatu. Ten smrad, který televize tekl, byl nesnesitelný. Stará pravda praví, k žumpě nečichat, jít nasávat čistý vzduch do čistého prostředí, což může být třeba příroda. Ale pozor, i tam můžete třeba narazit na vytrvalou, obvykle popínavou bylinu až 1,5 metru vysokou se silně rozvětvenou lodihou, která kvete od června do září, takže touto dobou. Abych nezapomněl, tahle bylina se jmenuje nadmutice bobulnatá, která je navíc také chráněna. Nepřipomíná vám to něco? Ale to se mírně odbočil, tak pojďme dál. Nechápu, proč na tohle toho Turka jeho marketéři nepřipravili. To přeci museli čekat. Už jen proto, že o téhle prodavačce titulů je všeobecně známo, že je na tom asi tak stejně, jako ta pověstná holubička doktora štrosmera z Dítlovy nemocnice na kraji města. Ovšem, když už tam šel, tak se měl dobře připravit, respektive měli ho dobře připravit, což se evidentně nestalo. Nevím, jestli proto, že je mačo a nedá si říct, zvláště když se do politických vod dostal teprve nedávno, a nebo to možná pramení z toho, že nemůžu si pomoci, je také marketingový produkt, vzniklý pár týdnů před volbami, už jen proto, aby potlačil a překryl, dáli se to tak říci, jméno profláklého, nepřijatelného a emeritního policajta šlachty. Zvláštní, policajt v pozadí a všude vepředu turek inu závodník když už jsem u té přípravy. Říká se, že ta americká CNN Prima nevs je z těch našich stanic z ve zpravodajství nejlepší. Jenže ono je to trochu jinak. Ona je nejvyčuranější a proto velice nebezpečná. Stačí se zamyslet nad tím, jak to dělá a co dělá. Dlouho se tváří jako rozumná, ale ve správné a rozhodující chvíli v uvozovkách správně zafunguje. Ostatně stejně tak, jako v mnohých tištěných médiích. Sledujte ten postup. V televizi vidíte nebo čtete například článek nebo zprávy o tom, že se Ukrajincům hroutí fronta. Říkáte si, lidi se hnuli, konečně budou objektivní a ejhle, následuje tucet pro ty mladší, co absolvovali inkluzivní školu, tucet je 12 takže následuje tucet článků o tom, jak nějaký dědek našel doma v senkrovně mušketu, kterou tam ztratil nějaký Napoleonův voják a tou se sestřelil Putinový kinžál a Rus sáci, kam šlápnou, tam prohrávají, takže ze zoufalství nejen kradou pračky, ale navíc je i znásilňují. No a když už tyhle blbosti ctěné PT diváky, posluchače a čtenáře přestanou bavit, protože jsou to evidentní hovadiny a zájem o to jejich médium klesá, tak se objeví opět jeden článek, který vychází z reality. A tak to jde pořád dokola. Pepové Gables a Urválek by se z Wolfové štěstím tetelili. Je víc než pravděpodobnější, že by jeden i druhý věnoval čestnou stupenku do první řady na nejbližší popravu, která se bude konat na vězeňském dvoře v přímém přenosu té její televizní chlebodárkyně. Určitě přijďte. Určitě to budou pěkné volby. A nezapomeňte vzít sebou děti a příbuzné. Opominout byste neměli ani sousedy. Pamatujte, že ti prorežimní ukázněně přijdou všichni, i když pozor, nemusí to tak být, protože tyhle volby jejich milce v pětikolce zdánlivě přímo neohrožují. Jenže, dáli Bůh, tak tyhle volby by mohly být takový restart mířící k normálu a proto všichni dezoláti zdvihněte svá těla a v pátek utíkejte, ale můžete se k těm volbám ploužit i oholy, protože dokud vůbec ještě nějaké volby jsou, tak znamenají smrtelné nebezpečí jak pro tuhle kvazidemokracii, tak potažmo pro celou tuto skvělou vládu. Vzpomeňte toho, že už generál Ed generál, generalisimus Koudelka, nejednou před dezoláty varoval. A klidně si mě kritizujte. Post scriptum. Nikomu nebudu radit, koho má volit. Jsem toho dalek, ale na rozdíl od mnohých, kteří se nevím proč ostýchají projevit svůj názor, já říkám. Musel bych si dát pár facek, kdybych dal hlas někomu z té pěti vlastně šestikolky kolky, vždyť to ano se vyprofilovalo do rezervy té pěti demolice. A i kdyby mi tam byl kdokoliv z ní sympatický, stejně bych ho nevolil, protože vím, že se zase spojí do této destrukční tlupy. Mnohými dalšími zoufalci snad nemá cenu se zaobírat. A je úplně jedno, jde-li o zhrzeného Hinka Blaška, zloděje značky Paroubka nebo hrobaře nejstarší politické strany u nás Šmardu. O motoristech a přísaze jsem už mluvil. A šílence či recesisty typu ano lepší EU s mimozemšťany, práva zvířat nebo cibulka se svými KGBáky, to opravdu nemusím. Je nad slunce jasné, že všichni, kteří se nedostanou přes 5%, vlastně dávají hlas té prohnilé současnosti, protože díky nim to dopadne stejně jako v posledních parlamentních volbách. Smutné je, že díky své chamtivosti, válná většina stejně pase a modlí se jen za to, aby překročili 1% a tím pádem dostali za každý hlas 30 kaček což v součtu může být slušná sumička ke zvýšení životní úrovně. Taková Jana Wolfová s tou ukradenou značkou ČSSD či tlupa, která v minulých volbách tvrdila, že ano, že vytrolí Evropu, by mohla vyprávět. Já toho radši nechám. Já mám zcela jasnou volbu. Budu volit kandidátní listinu číslo 3 SPD a trikoloru, přičemž na ní použiju dva preferenční kroužky – Jeden pro číslo dva doktora Ivana Davida a druhý pro číslo tři Zuzanu Majerovou. Tím tenhle dnešní monolog končím. A na závěr, protože mám k dobru ještě pár vteřin, tak tu mám jedno polské přísloví. Mladí hlupáci pejí, jací kabrňáci, ale staří hlupáci, no prostě blbci. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.